pocházím z východního Slovenska a tam je takový folklor, kde vlastně se dodržují určité tradice. Naučila mě to babička, která chtěla, abych taky jaksi jakoby pokračovala v těch tradicích, které se tam dodržují. Každá rodina si na Vánoce vyrábí různé vánoční dekorace, ozdoby, andílky, vánoční koule. Na Velikonoce jsou to zase kraslice malované, háčkované, malují se voskem, barvičkama. Teď, když jsem na mateřský, tak se většinou věnuji jenom takovýto háčkování pro prcka, čepičky, šály, svetříky, nějaký taštičky. Takže po Vánocích zase vypukne čepičkové háčkování. Teď jsou Vánoce, takže si vytvoříme pár andílků. Stačí vám drátek, bavlnka, drátek si spojíme, obháčkujeme a vytvoříme si takovýhleho andílka a křidílka, který když dotvoříme, tak si vlastně na ně nalepíme. Tak tohle je můj zásobník na jehlice, který jsem si musela ušít, protože těch jehlic už je asi 5 kilo, myslím, minimálně. Tenhle košík jsem pletla vlastně jakoby na ty tyči, aby se nemohl sundávat a aby hezky hlavně držel to ovoce, který do něj dáváme.